Vítejte v centru Brna. Tohle jsou rychlí prachy. Dobrý den, slečna. Já tady natáčím nějaký dokument. Můžu vás vyrušit na chvilku. Vypadáte moc hezky. Ježi, děkuju. Co byste potřeboval? Co vy na to, když bych vám nabídnul 200? A za co jako? No tak to ne, to se nezlobte. To ne. Co řeknete, když vám nabídnu 500? Ani 500, ani 1000. Děkuju, já jdu do práce. Naschle. To je ten známý realiťák. To je pan Malej. Jdeme, já přes něho kupoval barák. Ej pane, co byste řekli na to, když bych vám nabídnul 200 korun? Za 200, já nevím, no. Já vám to řeknu. Ne, tak to ne, to ani náhodou, v žádném případě, to ne, do toho nejdu, ne, ne. Co když je za 500? Jo, tak to jo.